dobrý pozdní večer, krásné studentky a krásní studenti. Another experiment today. This is the 14th juillet, the 14th of July. I couldn't choose the worst moment to talk to you, but if I don't do it today, I won't do it at all, because I will be going very soon to Czech Republic. Oh, I'm so happy. I wanted to tell you about another experiment, reflecting my deep belief about the fact that learning and memorizing should be linked to highly positive feelings, to pleasure. There is a French proverb saying, on n'attrape pas les mouches avec du vinaigre, which could have its equivalent in Czech. Když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. And here, les mouches and ptáček are precisely your capacity to learn and to memorize. And I will tell you more about this tomorrow. Dobrou noc. You know, it's never very wise to make a promise that you cannot keep. I hope that very soon we will have together the opportunity to say na zdraví. Brzy na viděnou. Superovocné víno. Come and sit down. Seznam přísad. Napíšeme si seznam, co na to budeme potřebovat. Zázvor, syrový, kandovaný. Černé jeřabiny, sušené třešně, guayamanto, alias mochyně peruánská, sušené švestky,
rozinky, datle, majol, bílé moruše, koření, hřebíček, skořice, pepř. Dvě láhve, skleničku na víno, kousek gázy, niť, nůžky, cedník, trichtýř. Cabernet Sauvignon, víno. Šťáva z granátových jablek, pokud nechcete pít alkohol. Zázvor syrový, zázvor kandovaný, aronia, sušené třešně, aguayamanto, sušené švestky, hrozinky, datle majol, datle deglet nůr, bílé moruše, koření, hřebíček z kořice a pepř. Nakrájíme zázvor. Vypeckujeme datle, nakrájíme švestky, koření dáme do gázy, gázu zavážeme nití. Pozor! Na něco jsem zapomněla. No, takhle ne. Ano, takhle. Nezapomeňte na skořici, jinak budete mít problém. Jako já. Thank you.